regionální zpravodajství, Jižní Čechy a Vysočina. Hádka cyklistů málem skončila tragicky. Policisté pátrají po lupičích, pomoci jim můžete i vy. V akvaparku řádili vodníci. Příjemný podvečer, jsem ráda, že sledujete dnešní Minuty regionu. Hned na začátek uvidíte hádku a rvačku cyklistů. Jeden předjel druhého a pak si vjeli do vlasů. Ulice Žižkova a běžný dopolední provoz. Po silnici jel v tu chvíli muž s dítětem, oba na kole. Najednou je předjel jiný cyklista. To se ale muži s dítětem moc nelíbilo. Muž druhého cyklistu předjížděl, přitom ho tento muž slovně napadl. Poté chtěl cyklista odbočit, přitom zpomalil svou jízdu, neboť dával přednost v jízdě proti jedoucím vozidlům. A právě toho využil naštvaný muž, přijel k němu ze zadu a strčil ho dozad. Cyklista neudržel rovnováhu a přepadl přes řídítka. Na záběr z kamer můžete dobře vidět, jak muž upadl a jen tak se mu vyhnula protijedoucí dodávka. 56-letému muži pak téměř za jízdy vyskočila na pomoc spolujezdkyně z projíždějícího auta. 56-letý zraněný muž byl převezen do jihlavské nemocnice. Druhý cyklista z místa poté odjel. Ano, slyšíte dobře, muž s dítětem na kole 56-letého muže zákeřně schodil z kola a ujel. Možná už byl mezi muži po cestě nějaký konflikt. Možná měl muž pocit, že rychle jedoucí cyklista ohrozil dítě. Možná. Byli jste včera dopoledne u tohoto incidentu v Jihlavě? Víte, kdo byl muž silnější postavy ve věku kolem 50 let, který jel tudy s dítětem? Policistům by pomohla i výpověď osádky řidičů této projíždějící dodávky. Vzpomeňte si a zavolejte 158. Pro R1 Jih Veronika Klapačová. Nyní na vás máme prosbu týkající se přepadení bezpečnostní agentury, při které si lupiči přišli na pořádný balík peněz. Při pátrání po pachatelích můžete pomoci i vy. Lupiči přepadli posádku bezpečnostní agentury, ukradli několik milionů korun. Pomoci můžete právě vy. Teď se dobře dívejte, možná jste minulý týden ve středu 15. srpna kolem 9:30 večer jeli kolem. Možná jste v okolí Stříteže na Jihlavsku viděli něco nebo někoho podezřelého. Možná kolem vás rychle projelo auto s maskovanými lupiči. Ozbrojení pachatelé pod pohruškou střelné zbraně donutili posádku vozidla bezpečnostní agentury k vydání peněz. Z taktických důvodů nebudeme zveřejňovat, o jakou finanční částku se jednalo. Podle našich informací jde řádově o několik milionů korun a ukradli vše, co bylo v autě. Ozbrojení a maskovaní lupiči měli střelnou zbraní mířit na zaměstnance bezpečnostní agentury, kteří zrovna vyzvedávali finanční hotovost z velkoskladu s pivem. Na této polní cestě, která je jen kousek od místa, kde se loupežné přepadení stalo, mohli mít lupiči ukryté svoje auto. Možná ale bylo aut víc, přepadení lupičů bylo nejspíš předem naplánované a možná to bylo celé jinak než podle výpovědí přepadených. Možná. A možná taky právě vy pomůžete. Kriminalistům by při objasňování tohoto zvlášť závažného zločinu loupeže pomohla svědectví občanů, kteří se v té době pohybovali v blízkosti nebo v přilehlém okolí. Pokud jste cokoliv 15. srpna v okolí velkoskladu u Stříteže na Jihlavsku viděli, volejte 158. Pro R1 Jih Veronika Klapačová. Uplynulý víkend proběhlo v Humpolci v jezdeckém areálu školního statku 47. finále seriálu závodu Zlatá podkova. Třídenním klání se utkalo 21 vozatajců a 86 sedlových koní. Naše kamera nemohla na této akci chybět a ve středu se můžete těšit na podrobnou reportáž. Nezapomeňte tedy ve středu sledovat Minuty regionu. Dávejte si pozor při nákupu medu. Med se letos falšuje víc než loni. Potravinářská inspekce dosud odhalila 20 nekvalitních medů z 53 odebraných, což je už dnes o desetinu víc než za celý loňský rok. Prodejci podle inspekce vědí, že český med se dobře prodává a tak ho často šidí tak, že med z ciziny vydávají za tuzemský. Turistický top týden v Jindřichově Hradci již skončil, byl ale plný kulturně zábavných akcí. Například se mohly děti s rodiči přijít pobavit do jindřichohradeckého akvaparku na vodnický karneval.
Akce byla určená hlavně dětem, pro které byl připraven bohatý program. Děti se mohou zasoutěžit, vyhrát různé ceny, potom zaskákat na trampolíně, je zde pro ně připravený skákací hrad a také diskotéka pro děti. Dále byla kromě tobogánu k dispozici i nafukovací skluzavka, na které se děti vyřádily. Součástí programu bylo i vystoupení gymnastek z oddílu tělovýchovné jednoty Slovan. Ovšem největším překvapením byla pro děti velice nečekaná náštěva. Do akvaparku se totiž přišel pobavit i místní vodní vajgárek. Pro R1 jich z Jindřichova Hradce Hanka Voborská. Touto příjemnou reportáží se s vámi dnes loučíme. Mějte se krásně a zítra opět na viděnou.